Rally dělá radost jezdcům i publiku. Stal se z ní báječný sport, který provází láska a nadšení milionů. Saying me 10 times, take it easy, and I didn't, and I jumped over the first one so that the whole engine came up. We jumped the snowbank, landed back on the road, wrong way, made handbrake turn, continue. I climbed out onto the bonnet to hold the front down. We had 5 gears, then we had 2 any more left. 3 or 4 states before finish line, in I have big accident, I roll in, you know, in very heavily. Ich komme da runter, 4. Gang, plötzlich fährt das Auto nach links, Christian, halt, yo! Good parties afterwards. One time we asked for snow tires, for narrow tires for snow, and they all looked in the sky. And we went in tip top, what would be my famous place in 35 years ago. Yeah. And I was still remembering me, say, Mr. McKinnon. Začneme trochu melancholickým pohledem zpět. Piloty poznáváme podle výrazu statečnosti, sestřihu vlasů i podle věčného pohybu. Hrdinové přicházeli v různém vydání ze všech koutů Evropy i dalších částí zeměkoule. My teď přebrodíme desetiletí, ve kterých se tvořily dějiny. Mnozí starou lásku neopouštějí, mají z ní celoživotní zaměstnání. Andrew Cowan ze Skotska vyhrál London Sydney a řadu dalších soutěží dnes vede tým Mitsubishi. Jean-Pierre Nicolas patřil k legendárním modrým rytířům týmu Alpine, dnes řídí tým Peugeotu. Malcolm Wilson se změnil z továrního jezdce Fordu na jeho šéfa. Uwe Andersson byl nejúspěšnější pilot světa před 30 lety. Pak vybudoval svůj tým Toyota, teď hraje nejvyšší ligu. V ní se setkal se svým bývalým spolujezdcem Jeanem Tottem z velitelského štábu Ferrari. Někdejší stateční spolujezdec Dave Richards sformoval Subaru a teď uskutečňuje svou vizi celosvětové televizní prezentace soutěží. It should be fun for the spectator. It should be fun for the TV audience. And that's what we have to address now. We have to really turn the sport a little bit round. And instead of looking inside the sport, we must now start to look outside the sport. We must look and see how we appeal to the wider audience. How my children, my teenage children really want to follow rally. Přes všechno, co závody a soutěže odlišuje, existují mezi oběma disciplínami i spojovací články. Jednomu z nich se dnes říká Superstage, ale to přátelské gesto vůči fanouškům je v principu staré už 50 let. I rally se může odbývat na pětníku před zraky diváků. Ať ve Skandinávii či na řeckých letištích, před anglickými zámky, v rodišti rally Tisíce jezer,
i v nejprominentnějším prostředí tratě Grand Prix v Monaku. Zážitkem byly také piruety v Estorilu, ale daleko nejlepší číslo, matku všech superstages, představuje únorově zledovatělá klusácká dráha při švédské rally ve Färjestadu. Ovál pod sněhem nepochybně velmi urychlil vývoj stylu smíků v zatáčkách. Rally po Skandinávsku se věnujeme víc, protože tam začal v 50. a 60. letech přechod od komplikovaných klasifikačních zkoušek s velkým množstvím matematiky k modernímu systému. Moderní, to znamená konec orientačních soutěží a začátek uzavřených rychlostních zkoušek s bojem na ostří nože se spojovacími přejezdy. Domácí severské firmy změny podpořily, Saab a Volvo v těch dobách dominovaly. Vrcholem bylo začátkem 60. let vítězství Saabu v Monte Carlu a britské RAC Rally. Eric Carlson of Sweden, Stuart Turner of Great Britain and their gallant little Saab. A splendid combination score a famous victory. Nejvýraznější osobností se stal Eric Carlson, první skutečně mezinárodní hvězda rally. Pravé kořeny našeho sportu jdou hluboko k začátku celého automobilového šílenství. První velké odbočení nastalo k silničním závodu typu Mille Miglia, ale ty pro řadu nehod vyhynuli už v 50. letech. Stirling Moss auf 300 SLR fährt einen Durchschnitt von 157 km. Ein neuer, fast unglaublicher Rekord. 10 Stunden, 7 Minuten für 1000 Meilen. The drivers were brought to the starting line for the scissors test on the promenade. Before a large crowd, they had to make a dead engine start. Na druhé straně vznikaly zkoušky spolehlivosti a pečlivosti přípravy, a to především v Anglii. Následovalo rajské období světového rozmachu a objevily se nové snahy s romantickou krásou nových kulis. Daleko víc a dál se cestuje. Spolujezdci dostávají při tréninku i nové úkoly ve formě vyhledávání příjemných hospod a tajných zábav.
Hlavní je ale rozpis vzniklý v dobách Stirlinga Mosse. We're doing 170 miles an hour, which is what 280 kilometers. And when you come through towns, you go up over a brow, and of course between the houses, you didn't know whether after that whether it went left or right or straight. And so Jenks would read on this thing and then give me signals like this, which meant flat out or slow, right, and so on. Původní systém poznámek napsaných na roli toaletního papíru se vyvinul v rafinované umění zrychlujících záznamů ve všech řečech. Pravá váha osobnosti spolujezdce se v plné míře začala projevovat v okamžicích, kdy nahradila i výpadky techniky a žalostný nedostatek výkonu. Manažerské kvality a vlastnosti hodné mistru světa se uplatní hlavně v málo elegantních situacích a v tom, jak přijímají svou část úkolu v autě. Mezi přesností úředníka a lví odvahou člověka sedícího ve smíkajícím se autě vzniká široké pole pro psychologické a motivační umění. Kopilot musí všechno vědět, být na všechno připraven, musí pilota chránit nebo provokovat, vždycky podle situace. Dva z nejlepších a nejžádanějších nás opustili až příliš brzy. Henry Lydon uprostřed práce na vybudování týmu Toyota a Welshan Jerry Phillips. Where we are going to meet, it's called Sanvar Pursquinges Goger Hwyrn Robos Fantisilio Gogogoch. Okay, I think I'll find it. I think you'll find that. Moda se hlásila během 5 desetiletí mnoha způsoby. Od triček k Nomexu, od kokosu k integrálním přilbám, od primitivních budíků k elektronickým displejům, od řazení pod volantem k joysticku sekvenčních převodovek. Porovnání módy a životního stylu nás zavádí k jednomu z raných klasiků, Timu McKinnonovi v Mini Cooperu, který hrál hlavní roli ve filmu Létající Finové z roku 1968. V 60. letech jsme prožívali úžasnou lehkost bytí. Letěli jsme na měsíc a na zemi jsme měli Beatles a Rolling Stones a všechno bylo snazší a jednodušší. Pohledy na život 60. let se odrazily i v tehdejších automobilech. Mini bylo auto k pomilování a vneslo do soutěží i city. Jezdci udělali všechno proto, aby legendu vzniklou kolem 100-koňové vzteklé psí boudy podpořili.
Víc než dvakrát tak těžký byl tehdy Mercedes 300 SE a také Citroën vyslal na bojiště svůj DS21, ačkoliv byl předurčen k něčemu docela jinému. Přesto byly obě těžké váhy nad obyčej úspěšné. Opačný extrém nabídl Porsche, také výraz toho, že doby kutilství jsou už dávno pryč. Hledání dokonalosti pod vedením Huschke von Hansteina se mimo jiné projevilo i dokonalým vzhledem. Nastoupil profesionalismus a jezdci jako Rauno Aaltonen se začali plést i do technických detailů nastavení auta. To ale neznamenalo výrazné narušení životní pohody. Dny před startem rally Akropolis připomínají tehdejší idylu přátelské a šťastné závodnické rodiny. Squash, Coca-Cola, anything cold in the liquid line, unless it was in the middle of a cold night and they'd got plenty of time to brew a cup of tea. Does that make sense? Jezdci vozů Mini právě objevili akrobacii velmi přínosného brzdění levou nohou a svět zažíval poslední fázi života a vysoké kultury exotů, jako byl Austin Haley, něžně nazývaného prase. Vyjeli rodinné kočáry Citroën, Saab, Volvo a Peugeot a v bojích s lehkými a sportovnějšími auty nebyli zdaleka bez šance. Koncem desetiletí začala nekonečná kariéra Fordu Escort. Současně s tím neustále sílila finská jezdecká převaha a svět pátral po jejím tajemství. It's impossible to tell. Maybe once, because always in the sport has been some to look up, you know, up to. And youngsters are starting that kind of sport always, where is the result. But it has to be in our nature a little bit too. You see also in Formula One, you know, in that's normal, huh? Finn, you know. Our culture, in a way, and the philosophy is to do as a single-hearted thing really well. The feeling of not giving up, you know, I think that's a very good point what the Finns have. You know, we tend to fight all the way until the end. Generally, you can enjoy yourself a hell of a lot on these roads. It's similar to Sweden, but obviously just without the snow. It's good fun, right? Rally prožívali poslední záchvěvy maratonů, vymírající disciplíny, která kdysi povstala z jihoamerického folkloru motoristického sportu. Klasikou se stala soutěž napříč Evropou Ludwig Sofia a komu by bylo 5000 km málo, mohl zkusit čtyřnásobek z Londýna do Sydney nebo do Mexika. Zažili jsme důstojnost dobrého záměru se špatným směrem a stali se svědky naplňování věčné touhy lidstva po dobrodružství. Po třech dnech a třech nocích jízdy bez přestávky našel na konci člověk sám sebe. Také tady byl Ford Escort neporazitelný a vyhrál skvěle obsazenou rally Mexiko 1970 a v cíli sprchoval Gunnar Palm svého přítele a jezdce Hanu Mikolu. Široké spektrum soutěží zrodilo univerzální jezdecké typy. Především Mikola a Björn Valdegard uměli absolutně všechno, od sprintu až po maraton a dokazovali to víc než 25 let. Dnes už po takových poptávka není. Všechno se zredukovalo na plný plyn bez taktických jemností. Oh,
Vedle dlouhých vzdáleností přišly moderní soutěže také o noční zážitky a polotóny padající tmy. Trávit noc na Col di Turini nic lepšího nemůže opravdový fanoušek zažít. Noční zkoušky žily vlastním rozměrem, neuvěřitelnou atmosférou a všechno bylo mističtější, dramatičtější a divočejší. Noční lov v kuželech světel měl své specialisty a mnohé soutěže založily na rozhodující noci dlouhých nožů svůj mýtus. O to radostnější byl každý den, který po takové noci přišel. Přechod ze 60. do 70. let přinesl osvěžení v podobě společenských změn, ale také slavné dny modrého francouzského platýzy. Zvuk a krása udělali z Alpíny jeden z nejvýznamnějších vozů všech dob. Poprvé přišel automobil, se kterým se zatáčky daly projíždět rychleji, než si kdo dovedl vůbec představit. Technická data, 170 koní při váze plastové karoserie jenom 680 kg, vysvětlují proč. Sladké šílenství tohoto auta představila řada francouzských pilotů, například geniální Jean-Luc Thérier, horečnatý Jean-Claude Andrié, Bernard Darniche a Jean-Pierre Nicolas. A potom ještě tento neuvěřitelný Švéd Uwe Andersson. That time I think was the most incredible machine you could drive. It was like putting a glove on and then off you went. Ano, bylo to opravdu tak, jako když si natáhl rukavice a vyrazil. Alpina byla vyhrávací auto začátku 70. let. Nejzářivějším jevištěm se jí stalo Monte Carlo. Modré vozy vyhrávaly také na Akropolis, v Maroku a Portugalsku a v roce 1973 získali titul prvního oficiálního mistra světa značek. Největší potenciální nebezpečí jim hrozilo od Porsche, ale stuttgartská sportovní politika neměla tehdy jasný směr a v rally už vůbec ne. Vedle toho tu ale byla celá řada dalších skvělých aut, jako třeba velkoryse vyladěné rodinné sedany Volvo a Citroën. Saab 96 právě zažíval své poslední jaro.
Byl tu důrazný Datsun 240Z. Volkswagen Brouk zdvihl hlavu od obyčejného civilního auta díky 120-koňovému boxeru. Ford Escort se stal základním sportovním nářadím soukromníků. Opli, Ascona a Kadett si budovali vlastní image. BMW 2002 oplýval silou, Fiat Spider svou bláznivostí. Lancia Fulvia přitahovala talenty především okouzlujícím motorem. Mladí novináři Herbert Volker a Norbert Haug zpovídali velikány, kteří dali své době charakter. Příliš mnoho snahy sebou nese i drobné chyby, ty se nedají vyhladit úplně. Jedna z nich z roku 1980. Mikola a Vatanen poslali v Portugalsku své eskorty do lesa na stejném místě. Když se jezdec v barevném oblečení prochází lesem, znamená to zřídka kdy něco dobrého. Až do cíle dotažené stroje hned sami spravili a slepili a posloužili květnatým popisem. Henry tried the handbrake, but it still wouldn't go round, and it was a small house on the right side full of sand, you know, for the winter time. And we hit it, and I think it was from 120 kilometers to stop in half a second or something. Ik ben van drie tabben vierten door. Ik ben ook gevraagd met 130. Een krat in de moment waar ik aanbremsen wil. Čím rafinovanější podání kotrmelců, piruet a obratů nabízejí, tím nepravděpodobněji vysvětlení drobné chyby působí. Zcela nezávisle se na evropském hlavním proudu vyvinul ve východní Africe podnik, poprvé uskutečněný k oslavě korunovace královny Alžběty v roce 1953. Now follows the supreme climax of the ancient ritual. With St. Edward's crown, the crown of England, the archbishop performs the simple, yet the most significant ceremony of the Queen's coronation. T
Tenhle nádherný obřad přitahuje lidi, kteří se každoročně brodili o Velikonocích útrapami Keni, Ugandy a Tanzánie. Původně byla safari rally určena jenom bělochům z britské východní Afriky. Jejich sériová auta se měla poprat s realitou podmínek tamních cest. Rozdělení do tříd přišlo až později. Žádný div, že prvá vítězství patřila Volkswagenu Brougue. Ale jak sílila pověst, že na celém světě neexistuje tvrdší zkouška než tento 6000 km dlouhý očistec, rostla jeho vážnost i množství nutně vynaložených prostředků. Začaly přijíždět profesionálové a tovární týmy z Evropy, Japonska i Ameriky. Jelo se na otevřených tratích a na některých sekcích dosahovaly vozy průměru téměř 200 km za hodinu. Z těžkých podmínek vzešla naprostá neporazitelnost domácích jezdců. Nejslavnější byli Joginder Singh a později Shekhar Mehta. Soutěž získávala pro výrobce i profesionální jezdce stále větší přitažlivost. Trvalo 20 let, než konečně vyhráli v roce 1972 první Evropané Hannu Mikola a Gunnar Palm s Fordem Escort. Potom explodovala africká party k vrcholu mezinárodní prestiže. Safari patřila k vrcholům motoristického sportu s fantastickými rozpočty výrobců hodně dlouho. Co se ale nikdy nezměnilo, byli hemingwayští afričtí hrdinové z příběhů o lovcích a obětech. Veškeré marketingové superstrategie se zredukovaly do krátkého příběhu o vítězství nebo porážce. We'll be right back.
Zpátky k chronologii. V Evropě se přiostřuje. Hrdý šéf představuje Clean s motorem. That was specially built to win a rally. Lancia Stratos. Původně stylistické Bertoneho cvičení na téma tvar Cleanu se změnilo v technické zvíře, překrčené, plné síly a hlavně v polovině 70. let připravené navázat na epochu Alpiny. To už jsme věděli, co pro budoucnost a rozpočty firem znamená pojem speciální vývoj. Vzpomínka na hrdinský automobil zůstává. Účetní koncernu prolévali hořké slzy, protože draze vyvinutý Fiat Spider tím právě skončil. Zářily ale i jiné automobily. Opely, Escorty, Alpina 310 a Toyota ve svém skromném začátku. Na nejvyšší úrovni ale stačili s dechem jen Italové. Sledujme velkého Sandro Munariho při výstupu do řeckých výšin, doprovázeného výbuchy výfuku a odletujícím kamením. Stratos nebyl žádný choulostivý exot, uměl vyhrát v Kanadě i Švédsku, na Korzice i Monte Carlo. Jen Safari ho třikrát pokořila. S umělci za volantem jako Munari a Valdegard se Lancia stala od roku 1974 třikrát za sebou mistrem světa. Non mi nascondo, tu sei la vita per me. Sa che ti amo, che sei tutto il mio mondo. È un amore profondo, tu sei la vita, sei la vita. Co by byly dějiny tohoto sportu bez Italů? Všechno, co dělají, dělají s nadšením a láskou a nestydí se ji projevit. Temperamento, l'amore che ho dentro.
Na začátku hvězdné dráhy se Fiatu upsal, vedle mnoha Italů, na jednu sezonu také jeden Fin. Zůstal tu 16 let. Marco Alain Cabello. Jak měli všichni tuhle italštinu rádi, Marco převzal z italské povahy tolik, že se sám stal její součástí, součástí folklorní atrakce. Marco konnte im Prinzip alles, er war überall gut, hat wenig Fehler gemacht. Und er hat dann ins Gesicht gesagt, I like to kill you! Aber das war in Ordnung, verstehst du? Bevor einer der wurde, wenn es die umdreht, von hinten das Messer reinhaut. Návratem Britů se rozhořel velký duel druhé poloviny 70. let. Fiat 131 proti Fordu Escort RS. Obrovský podnět pro další vývoj soutěží. Publikum fascinovalo vidět na válečné stezce siluety známých sériových aut v obdivuhodných smycích. Ti další přihrávají jenom okrajově. Stále a stále jedinečný Porsche. Datsuny brzy přejmenované na Nissan. Opel Ascona 400. Vauxhall Chevette. Talbot Lotus. A Triumph TR7. Hvězdný ansámbl ve službách Fordu se jmenoval Ari Vatanen, Björn Valdegard a Hannu Mikola. U Italů stoupala vzhůru hvězda jménem Walter Röhrl. Doprovázeli ho Bettega, Allen, Verini a Bakelli. Weißt du aber nicht mehr rauf, machen wir die Bierer drauf. Ganz normal oder was? Nein, die harte Gummimischung, Profil ist überall gleich. Brilantních smyků předbíhajícího se auta vytěžili maximum. Pro Ariho Vatanena se staly rychlé dlouhé zatáčky životním elixírem, ale tu a tam vedly i k chybám na kráse. Týmovému šéfovi i spolujezdci se podařilo divokého Fina trochu umírnit, takže v sezóně 1981 dominoval a stal se s Fordem Escort mistrem světa. Uvnitř týmu Fiat probíhal i interní souboj. Situace vyvrcholila na portugalské rally 1980. Röhrl se dokázal z tíživé atmosféry vyvléci velmi elegantně. Dnes už legendární jízdou na dlouhé rychlostní zkoušce v horách Arganilu se zapsal do dějin světových soutěží zlatým písmem.
weiß nur, dass ich damals bei der Sonderprüfung, dass es nicht eine kritische Situation gegeben hat, also nicht einmal, bei den zwei Durchgängen nicht, und ich war einfach, ich war darauf vorbereitet, weil ja jahrelang war immer Arganil, war immer Nebel, und da bin ich fünfmal drüber gefahren und bin abends, habe mich aufs Hotelzimmer, aufs Bett hingelegt und habe die Stoppuhr gedrückt und bin beim Training nachmittag 44 Minuten gefahren und bin abends im Bett 43,50 gefahren. Dann habe ich gewusst, ich weiß, wo es hingeht. Ganz egal, ob die am Vorhang zuziehen oder nicht. Ich war schon natürlich speziell motiviert und habe zum Christian ja gesagt, am Start Geist der Verschneide, weil jetzt kriegt es sicher nicht aus die Fetzen. Okay. Po vítězstvích v Monaku, Portugalsku, Argentině a Sanremu se stal Walt Rell pro rok 1980 mistrem světa. Il miglior rallista di tutti i tempi è stato Walter Rell, perché era veloce su ogni tipo di strada, ha vinto Monte Carlo con macchine diverse. Direi è un pilota molto completo, un pilota che difficilmente si può trovare nel campo del rallismo. Ve světových dějinách zanechal sice jenom jedinou, ale za to hlubokou stopu. Mercedes 450 SLC 5.0 opravdu nemůžeme pominout. Peníze byly znát všude, ať už šlo o nejlepší jezdce nebo nákladné dokonalé doprovody ve velkém stylu. Jakási předzvěst hlavních soubojů materiálu, ale to už bohužel potom bez Mercedesu. V roce 1979 bylo poprvé vypsáno mistrovství světa jezdců. Titul získal Björn Waldegard s Fordem a Mercedesem, ale obě značky svorně zaspaly nadcházející revoluční nástup čtyřkolek. Objev permanentního pohonu všech kol u osobních aut a okamžité nasazení do rally vedlo u Audi k vítězství myšlenky, s jakým se v technických dějinách setkáváme jenom zřídka. Rok 1981 znamenal v motoristickém sportu průlom. Po původním Quattru přišlo krátké Quattro Sport, okřídlené Monstrum S1 a konečně 200 Quattro. Audi měla tehdy technický náskok 3 let. Piloty se staly nejdříve Hannu Mikola a Michelle Muttonová, pak přišel ještě Stig Blomqvist. Nejlepší zpráva přichází od dámské posádky. Michelle vyhrává pro Audi první soutěž mistrovství světa vůbec, Sanremo 1981. Myšlenka je zhmotněna. At that point, the fact to be a woman was a point particular where the fans wanted to come and see me more closer and everything and touch me. I remember forever, of course, Portugal and Greece, for example, and even Ivory Coast. Nebyl to žádný nový objev. Dosud jim sice šlo hlavně o zachování dojmu z bezvadného oblečení a výstroje, ale existovaly i výjimky. Především Patmosová začátkem 60. let. Přesto se ale dámy utkávaly hlavně mezi sebou ve zvláštní klasifikaci dámských pohárů. Unshaven and in old clothes, wearing immaculate dinner dress and looking very spruce indeed. Miss Newton and her gallant passenger collected their well-earned ladies prize. U Michelle Muttonové a Fabricie Poncové jsme mohli na dámský pohár zapomenout.
O strachu říkali, že občas mají plné kalhoty muži i ženy. V každém případě byla Michelle nejrychlejší pilotka, jaká kdy do auta usedla a dala pojmu žena za volantem nový obsah. Muži nemuseli být galantní, prostě to nebylo třeba. Michelle se chtěla stát nikoliv mistryní, ale mistrem světa. Titulí v roce 1982 unikl jen o vlas. Fascinující technika quattra přinesla do sportu novou atraktivitu. Show byla rázem pestřejší a dramatičtější, fanoušci získali nové poselství. Teď jde o opravdový sport a život, a to zblízka, ne na nějakých vzdálených sterilních cestách. Počty diváků a zájem médií prudce vzrostly. Lidé soutěžím opravdu rozuměli a utvářeli si své vlastní názory. Především publikum s jižním temperamentem hledalo a našlo cestu k samé podstatě rally. Už se jenom nedívalo, ale stávalo se samo její součástí. Tady nepřihlíželi zvenku, ale zevnitř. Neustále vyhledávali vlastní aktivity, jako by byli sami účastníky té nádherné podívané. Krátká verze Audi Sport vyzvala svým radikalismem k následování. Umožnila vznik nové kategorie skupiny B. Přes jasné tendence ještě někteří přešlapovali. Toyota homologovala Celicu Turbo jenom se zadním pohonem. Podle nové homologace vznikala v malých sériích velmi drahá auta. Lancia předvedla fantastický mezistupeň 0,37 ještě s konvenčním pohonem, ale s Deltou S4 začala éra čtyřkolek turbo i v Itálii. Přišel i pozoruhodný Peugeot 205 Turbo 16 s útočným malým motorem, ultralehké závodní auto oblečené do plastů. Čtyřkolka od Fordu měla svou nákladnou předehru. Překvapivé mini metro s šestiválcovým atmosférickým motorem nad zadní nápravou. Proti němu bylo quattro bez středového motoru a rámové konstrukce téměř konvenční. Přestože se vyvinulo ze série, svým moderním protivníkům stačilo a bylo pořád pekelně rychlé. We did all the testing for suspension and wings and all that and on one test road there same time they were doing a Formula 1 race and it was exactly same length than this Formula 1 race where we were testing on the gravel road and we were just 4 seconds slower than their lap time, so we said it's really going fast. Viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi, aja!
Nenáhodou se pro tato auta ujal název Monstra. Byla až příliš rychlá, divoká a brutální, často i vůči divákům a jezdcům samotným. Každému, kdo se zaposlouchal do ďábelských výbuchů motorů a svištění převodu a turba, bylo jasné, že tohle auta budoucnosti nejsou. Im Prinzip bist du bei dem Auto mit dem Denken schon zu langsam. Nejlépe to demonstruje dnes už klasický film z paluby Audi Quattro S1 Valtra Rerla a Christiana Geisdorfera z portugalské rally v roce 1985. Na limitu byli především lidé, těžko ovladatelné historické stroje, horko a neskutečně dlouhé zkoušky, třeba i 100 kilometrů, to všechno přinášelo nesnesitelné zatížení. Týmy museli povolat lékaře, fyzioterapeuty a odborníky ve fitness. Přesto tu byli takoví, kteří si nedokázali odpustit cigaretový rituál a udržování kondice odmítali. Třeba ještě mistr světa z roku 1985, Timo Salonen. Přicházela ale doba opačných typů a jejich typickým představitelem byl Walter Rerl. Roky 1985 a 86 pojem Monstra naplnili doslova. S výkonem nad 500 koní dosahovala neskutečných rychlostí. Audi S1 naměřili zrychlení z 0 na 100 km za hodinu za 3,1 sekundy a rakety Peugeot a Lancia moc nezaostávaly. Taková technika přiváděla svou omamující rychlostí jezdce do nebezpečné extáze. Přitom rozžhavená, přetížená turbodmychadla způsobovala při sebemenší nehodě ničivý požár. To si diváci, jichž se zmocňovalo stále rostoucí nadšení, neuvědomovali. Původní sportovní ideu rally nahradilo smrtelné nebezpečí pro ty v autech i kolem nich. Už v roce 1982 přišel na Korzice svět o Attilio Bettegu. Mnozí Italové ho považovali za následníka velkého Sandro Munariho. A pak přišla šokující smrtelná havárie a oheň Henryho Toivonena a Sergia Cresta, rovněž na Korzice v roce 1986. Henry byl absolutně výjimečný talent, srovnatelný v té době snad jenom s Valtrem Rerlem. Lancia skupiny B mu umožnila rychlost, která přesáhla jeho schopnosti. Dost, předpisy je třeba změnit.
Dříve než se budeme věnovat rozumnému návratu, můžeme prožít půvabnou pošetilost bez starostného dne. Třeba průjezdy městem při rally Akropolis. To nebyly nějaké zvláštní zkoušky, ale pouze nabídka z průběhu normálního přejezdu. Obyvatelé měli v posádkách své přátele a policie spolupracovala jako v dobách Mille Miglia. Auta s čísly na boku měla přednost před všemi a před každým, dokonce i před pohřebními vozy. Co z toho můžeme vyčíst? Že taková atmosféra se už nebude nikdy opakovat a bouřlivé roky rally sportu jsou na dobro mrtvy. Přišli noví hrdinové, život jde dál. Na začátku, v lednu 1987, to byl jen biznis. Povstala tu nová naděje na obohacení startovního pole, ale objevili se i skeptikové. Turbo a čtyřkolky patřily k obvyklému základnímu vybavení. Výjimky jako Golf potvrzovaly pravidlo. Povinná výroba 5000 série nepřipustila žádné extravagance, ale na druhé straně se podřídila tomu novému ve všech směrech. Vzpomeňme třeba Audi 200. Umění smyku Ačkům nechybělo, ale bolestně postrádala to, co dělalo skupinu B tak smyslnou – sound motoru. Noví hrdinové se předváděli téměř mlčky. Nejsnáze se s novou módou srovnali Italové. Už sériová Lancia Delta HF 4-wheel drive stála na velkých kolech, měla znamenité turbo s mezichladičem i čtyřkolku a následná integrále svými evolucemi vývoj ještě zrychlila. Roli se hrála i nebývale silná generace men takového kalibru jako Allen, Kankunen, Biasion a Oriol. Víceméně teoretická hranice výkonu 300 koní vedla k tomu, že veškerá snaha směřovala teď ke zlepšení jízdních vlastností, nastavení podvozku a hledání dalších triků pohonu čtyřkol. Toyota zkoušela nabízet mohutnou Supru, potom čtyřkolovou Celicu, ale Italům se čelit nedalo. Přes tvrdý atak Fordu, Mazdy, Audi, Nissanu a Renaultu zůstala Lancia na výsluní léta. Šestkrát za sebou se stala mistrem světa. Velký podíl na tom měl zejména Marku Allen. To už ale stoupá i hvězda Juhi Kankunena. Nicky Biasion je světovým šampionem dvakrát, Kankunen dokonce čtyřikrát. A jeden titul zbyl i pro Didiera Oriola. Čelit jim mohli jenom Carlos Sainz a Toyota. Stavili na japonské sveřeposti a vytrvalosti. Na začátku byl Nissan.
To v dobách, kdy ještě pod jménem Datsun proslul jako specialista na Afriku, hlavně svým nezapomenutelným typem 240Z. Jednoduchý a hlavně robustní Mitsubishi Lancer ponižoval v polovině 70. let Evropu právě tak jako plejáda Nissanů. Bájnou postavou se stal Joginder Singh, dvojnásobný vítěz Safari. Mitsubishi se svým Lancerem a charizmou a Tommy Mäkinenem se ujímá vlády na dlouhou dobu. Mazda neposadila do 323 Turbo nikoho menšího než Hanu Mikolu, který tu svou dlouhou kariéru ukončil. Subaru se objevilo teprve v 90. letech, ale hned s plným nasazením. Jeho tým ProDrive vyhrál mistrovství světa dvakrát. Nejúžasnější je ale osud Toyoty. Začal v roce 1972 na A-Race Rally. V malé dílně uprostřed švédských lesů se pod vedením Uwe Andersona zrodil příběh aut, která prošla během 30 let až k dnešnímu nasazení Toyota týmu Europe do Formule 1. Tucet modelů Celiky a Corolly si razilo cestu do světa i s takovými jmény jako Bjørn Valdegard, Mikola a Terrier. Nejvýrazněji se projevili na Safari. Toyota začala už tenkrát s rozsáhlými testy s doprovodem helikoptéru. Stala se specialistou na Afriku, získala tu velké uznání a důvěryhodnost. Každou zimu procházely Toyoty testem 30 000 afrických kilometrů až k úplnému zničení. Hollywood Warner. Not bad, eh? We approve. Prestižní souboje v Savaně pomohly k využití i v sériové výrobě, což nebylo pro koncerny bezvýznamné. Hmm.
Za těchto okolností muselo dojít ke konfliktu mezi továrními týmy a soukromníky. Entuziasmus soukromých jezdců živil tento sport téměř 100 let. Vynakládali nezměrné úsilí i peníze na organizaci, dopravu a zničený materiál. Rozdíly mezi bohatými a chudými nikdy nezmizely. Náhlý zlom ve vývoji technologií sehrál při odchodu generace velkých men důležitou roli. Maratonci, kteří 30 let dokázali držet z mladíky krok, začali opouštět scénu. Se vší úctou a skvělými vzpomínkami. Björn a Hanno. Stig a Ari, Marku a Walter, Rauno a Šekar a Timo, všem těm bylo třeba poděkovat. To už vítala scéna jejich následovníky. Tváře generace VRC, Richard Burns a François Delcourt, Marcus Grenholm, Gilles Panizzi, Carlos Sainz, Tommy McKinnon, Freddy Loix, Armin Schwarz, Bruno Thyry, Petr Solberg, Didier Auriol. Promyšlená technická řešení vozu VRC zrodila novou elitu. Auta sice vycházejí ze série, ale sledují jasnou linii danou metodami high-tech. Nová doba dala vznik vozům, ve kterých mohli ti mladí na minulou éru už jenom vzpomínat. Group B cars and the group 4 cars, more to the point, the Escort, the VDA is the best sounding car ever. VRC je geniální kombinace série a prototypu. To sice vede k nesmírně drahým kreacím za více než 20 milionů korun, ale všechno se odehrává v přesně daných mezích. Nové možnosti nabídly od roku 1997 také účast dalším výrobcům a zavázali je k povinné účasti v celé sezóně mistrovství světa. Stále promyšlenější systémy přeplňování motorů a převodů zlepšily nakonec i tu akustiku. Ještě nikdy nemělo startovní pole takovou úroveň. Kde stačily dříve sekundy, nastupují desetiny. Soutěže se změnily v totální sprint. Jízda na limitu vyžaduje lepší materiál a více lidských sil. Dokonalá fyzická kondice se stala samozřejmostí. Průběžná obnova sil se stala součástí systému. Rozverná nálada v servisech se stala minulostí, jde především o peníze. Good
Ari Vatanen stojí se svým Fordem a potřebuje diferenciál. Manažer Peter Ashcroft přijíždí s odbornou radou, ale prázdnýma rukama. Náhodně projíždějící řidič ho má ve svém 3-litrovém Capri. Projeví dobrou vůli a celá zadní náprava je venku. You are first really to Capri. We have tried everything, helicopter and everything. The best thing I think to do is to get it put into the dealer down the road, yeah, and get them to put a new, either a new axle in complete or a new downwheel and pinion, and just send the bill to me. I'll give you my card. Ready to go. Ano, po krátké operaci je Ari zpátky na trati. Vývoj techniky ovlivňoval motoristický sport vždycky nejvíc. Nástrahy úzkých cestiček nabídly technickým uměleckým dílům nejrůznějších dob vyzkoušet si odolnost i jemnou rafinovanost. Nepopsatelná atmosféra servisu pod širým nebem dává zažít to, co v prostředí dílen nejde. Půvabná scéna z pobřeží Slonoviny 1985. Michelle Moutonová obhlíží drobnou závadu na karoserii, ale uvnitř je to ještě horší. Současné rally se servisními zónami už nemusí udržovat v pohybu stovky doprovodů. Novodobý mechanik si v klidu čte Vojnu a mír a pak si oblékne montérky. Ještě podstatnější roli hrají nové podmínky u diváků. I've been in rallying sort of 25 years now. I've been in there as an organizer of rallies in the early days in the Middle East, competitor, and then with my own team with Subaru. And all the time I felt there are so many opportunities. I've watched other sports develop. I've watched sports really take off as a TV sport. And I've always thought to myself what a great opportunity rallying has, the visual content that we've got. And I don't think we've made the most of it. And so I felt that, you know, let's give it a go. And working with the teams now, working with the event organizers, I think we have an incredible opportunity now to make rallying the sport of the 21st century. Dave Richards se svým týmem vypracoval 100% pokrytí soutěží televizní technikou. Kamery v autech, helikoptérách i kolem tratí přibližují soutěž v každém okamžiku.
Miniaturní kamery přinášejí ze všech možných úhlů pohledy dříve nemyslitelné. Posádky za ně platí ztrátou soukromí. Takový zážitek nelze sfalšovat. Žijeme v době elektronických relí. Richards má ještě řadu dalších plánů. We're working towards going live in the next 18 months, and that's the goal. But at the moment, we're having to work bringing tapes back in here. Mike here on the radio is controlling all the crews out in the field. He's got stage crews, he's got a Westcam helicopter, he's got all the people running the onboard cameras. As the tapes are coming in here, so they're being logged into the system here. Camera shots here from people on the stages through to onboard material. Through finally to the edit suite here. Behind here is a satellite dish, and you'll see here the uplink times. It's uplinked through the satellite to broadcasters all around the world. Relí hodně z původních vlastností ztratili, ale našli nové, modernější a stále hledají další, aby mistrovství světa oživili novými perspektivami. Relí nezapřou, že jejich kouzlo má své historické kořeny v nezapomenutelných kulisách s hlavními i vedlejšími rolemi. V souhře krásy a exotiky, akce i emocí se budou dál vyvíjet. Žádná reportáž ale nemůže vystihnout atmosféru rychlosti dokonale, protože relí je vždycky o něco napřed. Věčné dějiny rychlých zatáček proto nikdy neskončí.